stalo se ti, že jsi třeba při sportu někdy ztrapněla, že se ti stalo něco nečekaného? Já jsem se spíš vždycky při sportu nějak jakoby nečekaně zranila. Ale že bych se nějak ztrapnila, tak samozřejmě, jak jsem říkala, 12 let jsem dělala sportovní gymnastiku, člověk jezdil na hodně závodů a vždycky nějak nečekaně spadnul, což jsem jakoby nechtěl, ale nikdy se mi asi nestalo, že bych se nějak extrémně ztrapnila. Možná právě kvůli tomu, že jsem dělala dlouho tu gymnastiku, tak jsem nedělala jakoby jiný, třeba i míčový sporty. Tak když mi třeba dali tenisovou raketu poprvé do ruky, tak to jsem byla úplně vysloveně nemožná. Hned mě postavili do nějakého VIP tenisového turnaje a to jsem fakt byla vysloveně jenom na tom kurtu pro to, abych se tam snažila co nejméně plést a jenom spíš vyhýbat se těm ostatním, který jakoby na tom byli líp. Co pro tebe znamená wellness? Co si pod tím představuješ? No tak já si ku podivu třeba pod wellness představím hlavně nějaký ten relax. Ne extra jakoby sportování, ale i třeba takový to, ta saunička a ten bazének a to všechno kolem s tím spojený. Takže pohoda pro duši. Určitě tak, hlavně odpočinek, relax.